Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál KO99 se věnuje dynamice a konkrétně dostředivým silám. Zadání první úlohy. Kulička o hmotnosti 50 gramů je zavěšena na niti o délce 80 cm a pohybuje se tak, že opisuje ve vodorovné rovině kružnici o poloměru 30 cm stálou rychlostí. Určete velikost výslednice sil a rychlost kuličky. Co nám říká text? První informace je hmotnost kuličky 50 gramů. Dále víme, že nit má délku 80 cm. Také máme informaci o tom, že pohyb je ve vodorovné rovině a poloměr kružnice, kterou opisuje kulička, je 30 cm. Úkolem je určit výslednici sil, což tušíme, že musí být dostředivá síla, když je to pohyb po kružnici, a rychlost kuličky. Rutinou je již zápis hodnot jednotlivých veličin. Hmotnost M 50 gramů, ovšem nejedná se o základní jednotku SI. Délka závěsu L 80 cm, opět se nejedná o základní jednotku SI. A poslední poloměr označíme R, polovina průměru, 30 cm, také to není základní jednotka. Otázky byly již několikrát vyřčeny, a to velikost výslednice sil a také rychlost kuličky při pohybu na kružnici. Podívejme se ještě na převod jednotek. Gramy převedeme na kilogramy a centimetry na metry. A teď nám všechny jednotky společně odpovídají. Jak je to se silovým působením na kuličku? Rozhodně na kuličku působí tíhová síla, Fg, protože se kulička nachází v tíhovém poli země. Kuličku drží závěs, jinak by kulička odpadla, pohybovala by se podle výslednice Fg. Označíme závěs F s indexem N jako síla niti. Sestavíme si teďka systém rovnoběžek, které prochází koncovými body jednotlivých vektorů. A v průsečíku těchto rovnoběžek najdeme koncový bod výslednice, která nutí pohybovat se po kružnici, tedy tato výslednice plní funkci dostředivé síly. První odpověď, že výsledná síla je dostředivou silou, již máme na světě. Zde ještě pro ujasnění, dostředivá síla je každá výslednice sil, která nutí těleso pohybovat se po kružnici. Vektor rychlosti je vždy kolmý na dostředivou sílu. Dostředivá síla jako každá síla definována součinem hmotnosti a zrychlení. A zrychlení je v tomto případě takzvané zrychlení dostředivé. Jeho vyjádření již známe z kinematiky. Jaký je klíč k řešení této úlohy? Rozhodně klíč hledejme v pravouhlých trojúhelnících. V obrázku se nám rýsují dva podobné trojúhelníky, které mají stejné úhly. První trojúhelník je tvořen jednotlivými silami. Jak vidíme z obrázku, máme strany pravouhlého trojúhelníku, které tvoří tíhová síla, výslednice a tahová síla vlákna, ale zároveň máme podobný pravouhlý trojúhelník, ve kterém známe délku přepony a jednu délku odvěsny. Nejprve si určíme úhel, pod kterým je závěs připevněn. Pomůžeme si funkcí sinus alfa,
což je protilehlá, v našem případě poloměr, k přeponě, což je délka závěsu. Hodnoty známe, tedy je dosadíme, a po vydělení získáváme číslo, které použijeme na kalkulačce k výpočtu úhlu alfa. Výpočet provádíme přes funkci sinus na minus první. Pokračujeme druhým pravouhlým trojúhelníkem. V tomto trojúhelníku známe jednu stranu, a to je tíhová síla. Tíhová síla se vypočte jako hmotnost kuličky krát tíhové zrychlení g. Hmotnost kuličky je 5 setin a g můžeme zaokrouhlit na 10 metrů za sekundu na druhou a získáváme velikost tíhové síly 0,5 desetin. Z minulého trojúhelníku také známe úhel, což je 22 stupňů. Nabízí se nám tedy funkce tangens alfa, což je protilehlá, to je naše neznámá, tedy výslednice, dostředivá síla a tíhová síla, kterou známe. Vyjádříme si neznámou a následně do tohoto vztahu dosadíme, abychom zjistili, že dostředivá síla, tedy výslednice, je 0,2 desetiny newtonů. Už jen stačí odpovědět na otázku, jak rychle se kulička bude pohybovat. Vztah pro dostředivou sílu známe. Víme, že dostředivá síla je hmotnost krát dostředivé zrychlení a dostředivé zrychlení je definováno jako rychlost na druhou lomeno poloměr. Tedy stačí tyto dva vztahy propojit a získáváme možnost dosadit všechny známé hodnoty do kompletního vztahu. Zůstává nám tedy pouze tato neznámá V, kterou máme určit. Zde již vidíme vztah po dosazení. Dostředivou sílu jsme spočítali před chvílí, hmotnost známe ze zadání a poloměr také je známý. Vyjádříme si rychlost V a ve výpočtu získáváme 1,1 desetina metru za sekundu. Odpověď. Těleso je na kružnici udržováno dostředivou silou 0,2 desetiny newtonu se stálou rychlostí 1,1 desetina metru za sekundu. Zadání druhé úlohy je takovéto. Při vrhu kladivem je roztáčeno kladivo o hmotnosti 7,25 kg po kružnici o poloměru 1,8 desetinmetru tak, že vykoná jednu otočku za 0,45 sekundy. Jak velkou dostředivou silou musí působit sportovec a jak si danou sílu můžeme představit v praxi? Proveďme analýzu textu. Známe hmotnost kladiva 7,25 kg, víme, že poloměr, po kterém se bude pohybovat, je 1,8 metru a jednu otočku stihne sportovec s kladivem udělat za 0,45 sekundy. Musíme zjistit, jak velkou silou musí udržet sportovec kladivo, tedy jedná se o dostředivou silu, a jak si tu sílu představíme. Vypíšeme si jednotlivé hodnoty, hmotnost kladiva 7,25 kg, jedná se o základní jednotku SI, poloměr, po kterém se kladivo pohybuje 1,8 metru, R se tedy rovná 1,8 metru, jedná se o základní jednotky SI, perioda, tedy doba jedné otočky, 0,45 sekundy, opět jednotky SI. Otázky již byly několikrát vyřčeny. Jak velká je tedy dostředivá síla? Jedná se o sílu, kterou drží ten atlet kladivo. A s čím bychom to dokázali porovnat, tu hodnotu té dostředivé síly? Nyní si můžete tipnout, jak velkou sílu musí vyvinout takový sportovec, aby udržel kladivo. Nebo taky můžeme říci, při jaké síle už toto kladivo musí pustit. Na obrázku jsou atleti, typický sport vrh kladivem, a my v následující úloze tedy zjistíme,
celkovou sílu, kterou vyvinou svaly tohoto sportovce. Na obrazovce ještě vidíme schematické zakreslení, vztah do středivé síly a vektoru rychlosti. Nyní se již můžeme podívat na řešení samotné úlohy. Vyjdeme ze vztahu pro dostředivou sílu, což je hmotnost krát dostředivé zrychlení. Ovšem dostředivé zrychlení neznáme, proto si ho nejprve musíme vypočítat. Dostředivé zrychlení je definováno jako druhá mocnina uhlové rychlosti vynásobena poloměrem. Proto musíme zjistit uhlovou rychlost. Ta je definována jako 2π lomeno t, kde t je perioda, doba jedné otočky. Pokud se nám tedy podaří pospojovat všechny uvedené vztahy dohromady, tak získáme výsledný vztah pro dostředivou sílu. Všimněte si, že jsme dosadili za omega 2π lomeno t, tak v červeném rámečku máme omega na druhou, a pokud spojíme nyní modrým značením omega na druhou a r, tak právě získáváme dostředivé zrychlení, které při vynásobení s hmotností poskytuje dostředivou sílu. Všechny údaje dosadíme, jsou převedeny na základní jednotky SI a za pi dosadíme hodnotu 3,14 setin. A zjistíme, že výsledná hodnota je 2542 newtonů. Jak si sílu 2542 newtonů můžeme představit? Například u člověka, který drží nad hlavou 254,2 desetiny kilové těleso. Protože právě toto těleso je přitahováno k zemi silou 2542 newtonů a abychom ho nad hlavou udrželi, musíme vykonat nejméně stejně velké silové působení. Poslední ze série úloh o dostředivé síle zní takto. Při vrhu diskem roztáčí atlet disk o hmotnosti 2 kg po kružnici o poloměru 1,1 metru a působí na něj dostředivou silou o velikosti 900 newtonů. Jaké rychlosti disk dosáhne? Rychle analyzujme text. Víme, že disk má hmotnost 2 kg, pohyb je po kružnici o poloměru 1,1 metru a abychom ten disk udrželi, je nutné působit silou 900 newtonů. Otázka se vztahuje k rychlosti daného disku. Tato úloha má opět všechny zadané hodnoty v základních jednotkách SI, tedy si je jenom vypíšeme, hmotnost m 2 kg, poloměr 1,1 metru značíme písmenem R, polovina průměru, síla, kterou působíme, velké F, 900 newtonů a otázka, naše neznámá, rychlost disku, značíme malým písmenem V. Na následujících obrázcích si ještě můžete prohlédnout vrch diskem v praxi. Vidíte techniku, vidíte způsob rotace atleta kolem své osy a také se můžeme podívat na schematické zakreslení celé situace. Řešení úlohy je obdobné jako v minulém příkladě. Využijeme nejdříve vztah pro dostředivou sílu, hmotnost krát dostředivé zrychlení. Ovšem tentokrát nebudeme při výpočtu dostředivého zrychlení využívat úhlové rychlosti, ale protože se zadání ptá na konkrétní rychlost, ze kterou poletí disk, tak využijeme vztah V na druhou lomeno R. Pokud tedy propojíme dostředivou sílu a dostředivé zrychlení, získáváme kompletní vztah, do kterého můžeme dosadit známé hodnoty a vyjádříme si rychlost V. Po výpočtu získáváme výsledek a to 22,2 desetin metru za sekundu. Tedy disk poletí rychlostí 22,2 metru za sekundu, což je asi 80 km v hodině.